Petr Zenkl je jméno mnohým třeba neznámé a pro mnohé představuje vlastně osobu významného politika první republiky a předúnorové doby a vlastně únorových událostí. Kdo se s ním ještě nesetkal, tak si myslím, že má jedinečnou příležitost díky knížce Byla to vlastně náhoda, já jsem studoval politologii a v rámci studia jsem se zabýval i českým politickým systémem a českou politickou historií, to znamená i politickými stranami za první republiky i za Rakouska. A samozřejmě jméno Petra Zenkla jsem našel v řadě knih a materiálů a svedla mě do cesty s ním taková náhoda, nejlepší kamarádka mojí babičky, vlastně byla z rodiny tradiční, národně socialistické a její maminka a tatínek byli skutečně velmi aktivní straníci a ještě měla doma spoustu materiálů, spoustu Zenklových fotografií, článků, projevů. Takže mi to nejprve půjčila, já jsem to začal zkoumat a přišlo mi, že Petr Zenkl byl velmi zajímavá postava, ale jak jste říkal, moc se o něm v současnosti nemluví, ani se o něm neví, tak mi přišlo zajímavé se na něj dále zaměřit. Ano, to je určitě vaše zásluha, že se s tímto člověkem opět můžeme setkat a poznat vlastně, jak žil, jak myslel. Petr Zenkl byl mužem politiky, vlastně od útlého mládí se jí zabýval. První zkušenosti získával jako starosta Karlína a poté byl pražským primátorem, což byl takový jeho první vrchol kariéry. Když jste se probírali jeho činností, co si myslíte, že bylo takovou největší zásluhou v té funkci primátora Prahy za první republiky? Zenkl měl velkou smůlu, že na primátorský stolec usedl až na jaře 1937. On ještě dříve, než se tedy vrhl do politiky, působil na sociálním poli, působil jako sociální referent karlínské radnice a přišel s řadou na svou dobu moderních a na časových projektů, které se týkaly chudinské péče nebo péče o matky, ne, matky s dětmi. A všechny tyto nápady chtěl potom přetavit do té nejvyšší komunální politiky v Praze. Bohužel tedy doba nepřála podobným projektům a namísto, řekl bych, toho budovatelského úsilí, které v sobě obnášelo výstavbu nových čtvrtí v Praze, novou kanalizaci, elektrickou dráhu, hovořilo se také o stavbě metra, tak samozřejmě republika se ocitla v ohrožení nacistickým Německem a toto úsilí budovatelské vystřídala jaksi obava a nějaká mobilizace občanů. Takže řekl bych, Zenkl za zhruba ten rok a půl, co byl na primátorské funkci, toho nestihl tolik, abychom mohli považovat to jeho primátorské období za skutečně nejúspěšnější jeho dlouhé kariéře. My jsme se dostali vlastně už na prach fašistické okupace. Zenkl patřil k prvním obětem. Byl zatčen 1. září, v den, kdy vypukla druhá světová válka. A spolu s ním byli odvlečeni do koncentračního tábora a další osobnosti, například František Soukup, Ferdinand Peroutka, umělců Emil Fila, Josef Čapek a další. Jak vlastně si počínal Zenkl v době nacistické okupace? Vy to popisujete velice podrobně, i vztahy mezi spoluvězni. Jak se získal tyto až detailní informace? O té epoše nacistické okupace a pobytu v koncentračním táboře Buchenwald konkrétně vyšlo již po druhé světové válce několik monografií. Vesměs všechny popisovali Zenkla jako věrného vlastence, který si nějak nezadal s
těmi dozorci nebo nacisty, ačkoliv komunistická propaganda se poté snažila navodit dojem už po válce, že Zenkl měl nějaké privilegované postavení, že měl dva spoluvězni jako sluhy, že hrál s dozorci tenis, prostě evidentní nesmysly. Naopak Zenkl po celou dobu vystupoval jako tedy Čech, jako obránce té masarykovské tradice. A to se mu na samotném konci války málem vymstilo. V dubnu 1945, těsně před osvobozením tábora Buchenwald americkou armádou, byl vydán seznam několika desítek lidí určených evidentně k likvidaci a Zenkl na tomto seznamu figuroval jako jediný Čech. Naštěstí se mu podařilo přežít, různě se schovával s pomocí přátel a válku tedy i koncentrační tábor přežil. Ano, Zenkl po osvobození tábora se vydal jakoby na vlastní pěst, jestli ta informace je stoprocentně ověřená a pravdivá. A pak se dostal k americkým jednotkám, na léčení do Paříže a do Londýna, kde se v poslední dny války vlastně účastnil už takových jednání, které vedly k myšlenkám, jak bude uspořádána poválečná situace v Československu. S jakými myšlenkami Zenkl v těchto jednáních vystupoval? Musím říct, že Zenkl v této době naskočil už docela do rozjetého vlaku, protože samozřejmě košický vládní program a to uspořádání systém Národní fronty už byl dohodnutý dávno předtím a on se rozhodně netajil jaksi s nespokojeností, jak to všechno dopadlo a jaká je poválečná atmosféra. Jak jste správně uvedl, on byl v Londýně, léčil se zde asi 2 nebo 3 týdny a podle vzpamětí Juraje Slávika mladšího, syna československého diplomata, u kterých u rodiny Slávíků Zenkl žil v průběhu toho londýnského pobytu, tak vůbec nebylo jisté, zda vůbec přežije, protože byl skutečně ve velmi špatném stavu, ale naštěstí zásluhou tedy britských lékařů se dal dohromady a mohl se vrátit do Československa. Tam je zajímavé, musíme si uvědomit, jak skutečně byl věrný Československu a masarykovské tradici. Po 6 letech v koncentračním táboře byste si řekl, že nejprve stráví dlouhé měsíce s rodinou, pokusí se odpočívat, dát se nějak dohromady, ale ne, on dorazil do Československa tedy letadlem z Anglie 17. května. Po skutečně krátkém několika minutovém přivítání s manželkou po 6leté odluce se hned vydal do pražské Lucerny, kde byl ustavující sjezd nebo revoluční sjezd národních socialistů, kteří ho zvolili předsedou. Takže on skutečně, když to řeknu obrazně, z toho koncentrášnického munduru opět vklouzl do nejvyšší politiky, což je obdivuhodné. Ano, to souvisí také s mojí další otázkou. Už během války v exilu se objevily takové snahy, které měly vést k blížší spolupráci socialistických stran po válce, tedy komunistické strany, sociální demokracie a národních socialistů. K této dohodě došlo brzy po skončení války v roce 1945 a podepisoval ji už Zenkl. Ale ten k té dohodě přistupoval poněkud skepticky, nebo dost výrazně skepticky. Z čeho myslíte, že pramenila ta skepse? Z jakých jeho zkušeností v takové té poválečné euforii? Zenkl samozřejmě s komunisty přicházel do styku již na pražské radnici, kde patřili mezi jeho nejhlasitější odpůrce. Zároveň během války a pobytu v koncentračním táboře jak si dosti hlasitě vystupoval proti tomu rodícímu se politickému ústředí v rámci tábora, které samozřejmě bylo pod silným vlivem komunistů, kteří si mezi sebe ostatní nebo členy ostatních stran příliš nepouštěli. A Zenkl tady na základě této zkušenosti a potom toho, co viděl v těch prvních dnech po návratu do Československa, si nenechával po sebe skutečně skepsy a znepokojení z toho poválečného vývoje a z toho, jak Československo má vypadat, že všude byly sovětské prapory, to on si určitě nepředstavoval. Na druhou stranu je třeba říci, že těsně před válkou v době mnichovské krize Zenkl vystupoval pro obranu republiky a byl jedním z těch lidí, kteří například spolu s Klementem Gottwaldem
předsedou komunistické strany, vystupovali na balkoně Rudolfína v centru Prahy. Takže konkrétně s Gottwaldem on měl, neřeknu přátelské, ale dobré vztahy. Naopak někteří komunističtí fanatici nebo skutečně to tvrdé jádro mu leželi v žaludku. V volbách roce 1946, které vyhráli s náskokem komunisté, národní socialisté byli tuším druzí. A proto také Zenko jako předseda národních socialistů, národní socialistické strany, získal funkci prvního místopředsedy vlády, čili že zastupoval Gottwalda, což předpokládalo jejich dost úzkou spolupráci. Věřil Zenko na tu spolupráci, myslel si, že to bude fungovat? Pro Zenka ty volby v květnu 1946 dopadly rozhodně negativně. Na jednu stranu dovedl národní socialisty k historickému úspěchu co do počtu získaných hlasů, ale samozřejmě ten úspěch kalil ten výrazný náskok komunistické strany, přes 900 000 hlasů, tam byl rozdíl. Ve vládě Národní fronty Klementa Gottwalda národní socialisté vedle Zengla ještě Hubert Rybka, Jaroslav Stránský. To byly takové výrazné tváře, výrazní ministři, kteří od toho roku 1946 jak si chápali nutnost s komunisty spolupracovat, ale zároveň již upozorňovali na prorůstání komunistické ideologie do všech sfér veřejného života a uvědomovali si, že do budoucna ta spolupráce bude stále a stále těžší, což se ukázalo během těch vládních vyjednávání o Marshallově plánu, o Hradeckém programu, celé řadě otázek prostě na sebe národní socialisté a komunisté naráželi a bylo jasné, že ten rozhodující střed zatím v myšlenkách národních socialistů stále volební, nebo v rámci voleb, se velmi rychle blíží. To, jak to skončí v roce 1948, samozřejmě v roce 1946 a 1947 nikdo z nich nepředpokládá. Ještě než se dostaneme k únoru 1948, tak bych se rád zeptal. V tisku se také psalo o tom, že teda v tehdejším tisku, že Zenkl by byl ochoten přijmout kandidaturu na prezidenta republiky v případě, že by Beneš ze zdravotních důvodů odstoupil. Jako dalším takovým kandidátem byl Jan Masaryk. Jaký byl vztah Zenkla k Janu Masarykovi? Byli stejně staří, samozřejmě znali se řadu let. Zenkl jako pražský primátor i předtím byl často zván prezidentem Masarykem ke konzultacím, co se týkalo té sociální problematiky a samozřejmě jeho syn Jan Masaryk byl často také přítomen, takže se znali, tykali si, ale ten vztah jaksi po válce se trochu zkomplikoval. Zenkl v některých svých pamětech nebo v korespondenci, kterou jsem nalezl, právě se o Masarykovi vyjadřuje tak, že si také pomýšlel na prezidentskou funkci a mohl na Zenkla žárlit, který měl jako kandidát politické strany, druhé nejsilnější politické strany, více, jaksi větší právo, když to tak řeknu, být nominován. Ale dá se nenalézt žádné důkazy o nějakém komplikovaném stavu nebo tření Masaryka se Zenklem, až tedy během únorové krize se to trochu zkomplikovalo, k tomu se ještě dostaneme. Ano, únor 48 o těchto událostech bylo napsáno spousty různých prací, různě ideologicky podbarvených. Já bych se teď jenom zaměřil na roli národních socialistů. Je zřejmé, že jejich vedení udělalo spousty chyb, které potom vedly k tomu, co vlastně se stalo. Myslíte si, že Zenkl a jeho spolupracovníci podcenili tu situaci, nebo z čeho pramenila taková možná až trošku z našeho pohledu, když už známe ty všechny důsledky, naivní představa, že to vyřeší demisí? Určitě domnívám se, že situaci podcenili. Konkrétně Zenkl důvěřoval jaksi ve státnické schopnosti Edvarda Beneše a v to, že Beneš jako taky původně vyšli z národně socialistické strany, že jim v tom rozhodujícím střetu nějakým způsobem pomůže. Zároveň předpokládali, že se k demisi připojí právě minister zahraničí a Masaryk,
a že se podaří přesvědčit také představitele sociálních demokratů. Připomenu, že vláda měla 26 ministrů a ti, kteří podali demisi, to znamená ministři za Národně socialistickou, Lidovou a Slovenskou demokratickou stranu, tvořili pouze 12, to znamená těsnou menšinu. K tomu, aby demise mohla být přijata, aby většina vlády byla usnášení neschopná, tak byl potřeba alespoň ještě jeden člověk. Toto asi by si zkušený politik měl ohlídat předem, být připraven na více variant, ale domnívám se, že národní socialisté, především tedy Zenkl a Hubert Rybka, který je považován za hlavního strojce tedy této ideje demise, tak to těžce podcenili. Navíc se zdá úplně neuvěřitelné, že když krize v těch únorových dnech vrcholila, tak zatímco Gottwald neustále jak se jednal se svými nejbližšími a promlouval k davům, tak Zenkl i Rybka opustili Prahu. Konkrétně Zenkl odjel do Lanškrouna převzít čestné občanství, což je sice pěkné, ale v tak dramatických dnech a v tak opravdu klíčových chvílích by pravděpodobně měl zůstat v Praze a být co nejblíže tomu dění. Ano, únor znamenal vlastně konec Zenklovy politické kariéry v Československu. Pak už se tedy schovalo k tomu, že i Zenkl bude ohrožena jeho bezpečnost a brzy po únoru Zenkl emigroval. Měl nějaký cíl, nebo to byla v podstatě jenom taková obrana před případným zatčením a dalšími důsledky, které by z toho byly? Zenkl byl okamžitě od únorových dní, od té únorové demise střežen, a to velmi silně, asi 12 policisty, kteří se střídali na směnách. Takže na rozdíl od ostatních demokratických politiků, kterým se podařilo prchnout za hranice hned v únoru nebo brzy v březnu 1948, Zenkl zůstal v tom domácím střežení až do 8. srpna 1948, to znamená nějaký půl rok se mu nepodařilo odejít za hranice. A z toho také pramenila to další působení. Opět, jak už se to stalo po druhé světové válce, kdy se dostal do Československa až v květnových dnech a pouze sledoval, jaké procesy jsou v běhu, tak to samé se mu stalo v exilu. On samozřejmě se stal reprezentantem, vůdcem, jedním z vůdců toho demokratického československého exilu, ale tím, že přišel až vlastně půl roku po únoru, tak opět viděl, jak jsou karty rozdány na stole, když to tak řeknu. Už proběhlo několik jednání těch demokratických politiků v exilu, jak ten exil vůbec bude vypadat. Zda bude postaven na osobnostech, nebo zda obnoví činnost politické strany. Proběhla tam první jednání o vzniku nějaké zastřešující organizace, kterou se poté stala Rada svobodného Československa. A Zenkl, když v srpnu přišel, nejprve do Velké Británie a v září se přesunul do Spojených států amerických, kde poté příštích 27 let žil, tak opět už neměl to hlavní slovo, nemohl promluvit do řady procesů a to se mu také zdalo osudným. Ta Rada svobodného Československa, když už jsme se k tomu dostali, vznikla 25. února 1949 ve Washingtonu, tedy přesně rok po vítězném únoru. Zenkl se tedy stal jejím předsedou, ale musel jaksi počítat s tím, že hlavní slovo si udrží politické strany. Bohužel říká se, že exil a ta rada, která ustrnula bohužel v permanentní krizi, různě se slučovala, rozpadala, bylo tam značné vnitřní napětí i osobní animozity, takže její krize byla zapříčiněna tím, že politické strany nevyšly z politické kampaně, protože se předpokládalo jaksi další volby na jaře 1948 a říkalo se, že politické strany nebyly schopny se spolu domluvit ani už její spolupracovat, i když byly už v těch velmi těžkých podmínkách exilu. Ti lidé stále se snažili udržet si své funkce, řeknu pofidérní funkce, předsedů, místopředsedů, generálních tajemníků, stále vystupovali jako zástupci široké skupiny voličů, což samozřejmě v exilu už neplatilo. A právě toto nepochopení vážnosti situace, ono v exilu platilo takové naivní heslo do švestek jsme doma, nepochopení vážnosti situace a toho, že skutečně se domů nemusí vrátit několik desítek let, tak způsobilo řadu z dnešního pohledu chyb, a krizí a neúspěchů. Ano, Zenkl se nakonec do vlasti vrátil
vozovkách až po smrti. Jak to bylo právě s tímto, že byly převezeny ostatky a kde je pohřben? Zenkl žil většinu svého působení ve Spojených státech ve Washingtonu. V roce 71, kdy zemřela jeho manželka Pavla, a on byl velmi starý, tak si vzala k sobě Zenklova rodina jeho prasinovce, když to tak řeknu. Byl to vnuk jeho bratra, kterému se podařilo vycestovat do Spojených států a žil v Severní Karolíně. Zenkla si tedy vzali k sobě do Severní Karolíny, kde on dožil poslední 4 léta. A v Raleigh, v hlavním státu Severní Karolíny, také zemřel 3. listopadu 1975. Byl pohřben v Českém národním hřbitově v Chicagu a v tom roce 1993 se, jak si podařilo, převezení uren do Prahy. 18. září 1993 proběhl pietní akt na Pražském Vyšehradě, kde jsou dnes uloženi jaksi v hromadném hrobu. Tohoto aktu se zúčastnil pražský primátor Koukal, poslanci, ale také ještě bývalí představitelé Národní socialistické strany jako Josef Lesák nebo František Přemýšl. Vy jste politolog, tak bych se zeptal, jak byste viděl přesah té vaší knížky do současnosti. Je velice zajímavá. A co z ní dělá to, že není pouhou v vozovkách biografií o jednom významném československém politikovi? Já jsem na prvním místě chtěl vyvrátit některé zažité fámy o Zenklovi a chtěl jsem ho prezentovat jako politika člověka, jakým skutečně byl. Těch 40 let komunistického režimu a propagandy se Zenkla učinilo zrádce národa, asociála, defraudanta, pomocníka imperialistů a tak dále. Ale já jsem se snažil ukázat, jaký opravdu byl. To znamená, že než naskočil do politického kolbiště, byl sociálním pracovníkem, narodil se v táboře do početné rodiny, takže pocházel opravdu z velmi skromných poměrů a to dětství v něm zachovalo určitou návaznost a z toho vycházel během své kariéry. Proto mi přišlo velmi zajímavé sledovat tu jeho vlastně 60 let trvající kariéru. On byl nesmírně cílevědomý, pilný, pracovitý a především věrný. Já považuji věrnost za takovou základní vlastnost Zenkla, politika i člověka. On byl věrný odkazu a tradici T.G. Masaryka, Edvarda Beneše a v těch pozdějších exilových letech myšlenky, například tu ideu čechoslovakismu, jaksi dvou větví jediného československého národa, tu prosazoval a na té trval, ačkoliv se dostával do řady kontroverzí a hádek a mnohdy mu to i uškodilo. A já se domnívám, že takové přesvědčení a takový pevný názor na řadu otázek je i u dnešních politiků velmi, velmi vzácný, že Zenkl opravdu neměnil své názory podle toho, jak se mu to zrovna hodilo, podle toho, jak mu to mohlo vynést funkci nebo přízeň voličů, a to si myslím je velmi vzácné. Já bych jenom dodal už na závěr, že knihu Petr Zenkl vydává nakladatelství Mladá fronta. Vám děkuji za návštěvu a přeji hodně čtenářů, kteří se zajímají o vlastně moderní historii československé politiky. Děkuji vám. Děkuji a přeji příjemné čtení.